Až do poloviny zápasu a i za pomoci tyčí držel běloruský brankář Andrej Mezin v zápase skupiny F mistrovství světa v hokeji proti Finům naději svého týmu na úspěch. Pak ho ale z úhlu překvapil Jarkko Immonen. A ještě ve druhé třetině přidal druhý gol hráčů Suomi po přesné střele tyči Juha-Pekka Hytenen. Bělorusové síly na zvrat neměli, navíc po nájezdu oslavy ztratili obránce Gotovece, který musel být odvezen na nosítkách do nemocnice. Hlavním finským hrdinou byl brankář Pekka Rinne, který kryl všech 18 běloruských střel a vychytal finské vítězství 2-0.